Můžu, dělám tady video, maminku natáč. Maminka, maminka, to je ozdoba místního hotelu. To si myslím, že to tady ještě neměli. Ale tady je další restaurace. A vodotrysk, trysk voda. No, tady jim to netryská, ale tady už jim to tryská zase. Hej, a tady mají živý ty plameňáky. A tady mají živý pravý vodopád. Vidíš ho? Dobrý, veď? Tady jsme v džungli. Welcome to the jungle! Chcete vyfotit s vodopádem, holky? A jo, to je svině. Je, a tamhle je to skála. The Rock.